Takže čau lidi, já vás zdravím, tady to je od nás z záchodu, ty vole, tady začíná naše video. Užívejte si ho, ty vole, a doufám, že se vám bude líbit, je to první povídání. Takže čau, jsme v kuchyni a pokračujeme dál, tohle je session číslo 2. OK, video sekvence, která pokračuje, toto je druhý pár, druhá nahrávka od nás z kuchyně. Mnozí už z vás tady byli, někteří jo, někteří ne, takže ne mnozí, ale jenom pár lidí tady bylo. A řeknu ti to tak, že už tady asi nebudou, protože mě spousta z nich zradilo, že mi třeba dlužej prachy, když to je třeba litr nebo tak, tak to nasere, víš co. A mám pro vás další povídání, že jo, takže já tady vyvážím do jedné. A úplně jsem si říkal, ne, že ty vole, prostě nechápu, já nosím rád prostě takovýhle trička, nebo mám teda jediný takovýhle tričko, jo, kde prakticky tady je to jakoby lepka, když si to vemeš, tak to je prostě lepka, ty vole, nějaké oslava svátku Grim Muerto, což je španělský svátek, něco jako tady jsou dušičky, tak tam oni mají Grim Muerto. Že je to, dejme tomu, něco takového, je to jako lepka, prostě když se podíváš na to pořádně a to je slabý odvar toho, co ty vole vám vlastně chci říct a jaký příběh vám chci říct. Takže jedná se o úplně jednoduchou věc, jedná se o to, že ty vole, jednou když jsem byl malý, tak jsem našel jsem doma nějaký CDčka, takhle, když jsme se, myslím, ty vole nějak nastěhovali do jedné vesnice, kde jsem bydlel dřív, když jsem nebydlel ještě ve Dvoře Králové, ale bydlel jsem tady v jedné vesnice poblíž, ty vole, jo. A prakticky jsem tam našel úplně zvláštní CDčko mezi svýma CDčkama, kde byly Snuffyho filmy, ty vole. Takže to je něco, co nechceš vidět. A jak jsem se k tomu dostal, že prostě já nechápu, že moje matka má, ty vole, doma DVDčko o kanibalech, chápeš? Ty vole, nebo moje matka vlastně jako i já, prakticky to je i moje DVDčko. A je, ty vole, nevěříš, tak to se pojď podívat chválně, protože to musíš vidět, kámo, jo, to musíš vidět prostě. Už tam je Rocky a nevím ani, jak se u nás tenkrát vzalo, protože oni by si ho určitě, mý rodiče by si ho nekoupili tenkrát. To se pojď podívat. Takhle vypadá. Chápeš? Takhle vypadá. A je to dost hrozný. Je to prostě skutečnost, která je sociologickým tabu. Podle terminologie, fakt správný terminologie. A ty vole, já si ho prostě vezmu jako k sobě, jo, abych ty vole se nad tím nějak zamyslel. A tak, takže si ho vezmu k sobě, protože já si myslím, že ve světě mojí matky tohleto DVDčko nemá absolutně co dělat. Jo, takže tak. Proto jsem ho vyndal, abych vám ho ukázal, že jako fakt nekecám, který tam leželo roky, nikdo se ho ani nedotknul. A celou dobu tam prostě bylo, ty vole. Chápeš? To je hrozný. Tam jste viděli naši kočku Kulicha, ty vole. Jo. To já jsem tam přišla podívat, co se tam vytahuju. A prakticky já tady nejsem od toho, abych teďka tady ze sebe dělal nějakýho svatouška nebo něco takového. A prostě, nebo já nevím, jak bych to řekl, ale je to, lidi mají doma třeba nějaký horory, jo, tak tady to je na úrovni nějakého hororu pro mě a já prostě horory nesnáším. Já se na horory nekoukám, ani nehraju hororové hry. Ty vole na počítači, nepouštím si prostě tuhle tu tématiku vůbec chtěl. Takže mě to vlastně všechno sere. Jak to tady vlastně je spíčený, že?
No, takže na to bych se s vámi napil. A jdem pokračovat v takových zvláštnějších prostě úvahách, kde vlastně v podstatě znám několik kanibalistických slovíček, což je jako vahu, což je výzva k vahu, je jako výzva k kanibalistickému, jak bych to řekl, nějakému rituálu. Jako ve zkratce si pod tím představte prostě něco takového. A takže jako tak. Já tady chodím furt po ulici a potkávám lidi, o kterých vím, že jako prostě něco s kanibalismem mají společného. Takže no, to je realita dnešních dnů a prostě já jsem tady od toho, abych vám prostě říkal pravdu. A z toho sociologického tabu nejlíp ho úplně zmizikoval z prostě planety, protože ty vole, si myslím, že to je nehorázně zpátečnický myšlení. Pojďme se podívat ještě na jinou věc, kterou je prakticky to, že šlechta dřív, mnozí lidé ze šlechty, třeba řekněme na území Čech, žili prostě kanibalisticky a jedli lidský maso. Že jako mně to přijde pak hrozný. Pojďme k jinému tématu. Jsem udělal tenkrát video, když jsem byl v Liberci na vysoké škole. Jmenuje se to Cestování po Liberci. Cesta k jezírku, nebo nějak takhle. Je to tam takovej celkem hezká část, kde jezdí tramvaje, ty vole a takhle. Jo, a prostě oni má to asi 400 shlídnutí. Protože tam je napsáno Liberec a jako cestování po Liberci, tak to nabralo to shlídnutí. Má tam nějaký dislikey, málo lajků. A jako já jsem tam to nemyslel nikdy nějak zle, ty vole, jo, nebo takhle. Jenže kdo to pochopí, víš co? Každému to je spíš úplně uprdele, víš jak? Že to je celý. A to je prostě jen takový nějaký povídání se mnou, ty vole. Já prostě nemám rád tady ty lidi, prostě ty vole. Nemám. A jako já dobrovolně lidský maso nikdy jíst nebudu, ty vole. Jako nikdy, chápeš? Prostě. Třeba nelíbí se mi ani od Katy Perry videoklip Dark Horse. Já jsem si teda nikdy nepřekládal, o čem ten text je, ale to, že ona tam servíruje vlastně jakoby toho psa, který tam je jako lidský tvor, ze který lidský nějaký chlap, ze kterého je udělaný pak pejsek, ty vole, tak to je prostě zlo, víš co, ty vole, mi připadá, nelíbí se mi to prakticky. Nemám to rád, sociologický tabu, prostě nedivím se, že to je daný, já bych, jako ono to je hlavně, jako, to je zločin, že jo, prostě normálně, to je zlo. Jako, aby někde v Márnicích řeva prostě chodili a rozežírali, ty vole, to. Stejně jako neetický hacking, to je taky zlo. Jako lidi, kteří jsou tady připojení k mojí IP adrese, který prostě kdyby věděli, že půjde do tuek, že bych vzal ten počítač a chtěl bych odníst ho na policajty, tak ty policajti by tam nic nenašli, jako jo, nenašli by za ním, k ním cestu, k těm lidem. A je to zlo, ty vole. Je to taky zločin, že jo. Takže tak. To jsem vám chtěl říct. No, já jsem celý tady na té kameře, vlastně mám nový telefon. Je to Xiaomi Redmi 9AT nebo AT9. 9AT. Jo, mám ho za korunu od T-Mobile.
T-Mobile je firma, od který mám internet, taky tím pádem a jsem s nima naprosto spokojený. Nic neříkám. Vím, že tolerujou jako firma ty lidi, kteří jsou tady připojení k té mojí IP adrese i toho telefonu a musí vědět, co se tady děje na tom internetu. Teď vlastně jejich manažeři nebo jakoby šéf T-Mobile, ten je taky připojený normálně tady ke mně a čumí na mě, protože tady vlastně já dělám vědu. Jo, pomáhám Muskoj, třeba jo, Google, YouTube, Facebooku, všem pomáhám, když na to přijde. Takže tady to je zase vlastně sebepromo a myslím si, že to je lepší než třeba nějaký sebepoškozování nebo tak něco. Asi takhle o tom promluvit, popovídat, no. Ty vole, mám v piči úplně, víš co. A třeba, nevím, abych to proložil něčím pozitivnějším, tak jsem objevil docela dobrou hudbu, což je Anima Sound System, to je z Maďarska a nejvíce mi líbí Chango, Hungarian Astronaut. Takže to se mi líbí hodně. A Chango je prostě v pohodě. A vlastně jako ještě jestli vás zajímá ještě o tom, protože o tom teďka přemýšlíte většina lidí, kteří se dokoukávají až sem. Jo, jestli to jako myslím vážně s tím kanibalismem a s tím, že jsem vám ukázal ty vole. Tak jako sorry, ale oni tady dělají ty vole hry, jo, které jsou naprosto krvavý, hororové scény, které jsou šílený. Jo, a já vám ukážu jenom DVDčko, na kterém je napsáno kanibalové, je tam lepka, měli by nějaký špatný ty vole, se prober. Tak. Z téhle šlamastiky, ve kterých jsme ty vole, protože ti lidé, o kterých já se bavím, ty jsou konkrétní normálně jako fyzické osoby, si dělají s lidma, co chtějí, takže když budou chtít, tak k vám večer vlezou a prostě ty vole kousek z vás si ukrojí a vy to ani nepoznáte, protože už mají technologii na takový úrovni, že tu ránu lehce zocelej. Nebo ta rána nebude velká, ale jedná se o to, že budou mi jako trumf, chápeš, v ruce, že z tebe mají kousek. Takže to je prostě těžký jako sociologicko ty vole pičovina problém, chápeš? No, takže takhle byste měli přemýšlet, jako přemýšlím já, měli byste to zavrhovávat a tak. Tenkrát vlastně já jsem napsal jednu věc, kde jsem použil sem Zoko a řekl jsem k tomu, mý jméno je kanibal. A ne, já jsem. To je velký rozdíl. Pak v tracku Protestant je, že to vlastně proti ním jdu, že proti ním bojuju a tak. Takže prakticky moje tracky jsou také, že bojuju a vystupuju proti těmto tabu tum. A nechci vám tím pošplnit vaši tabulu rasu, ale jako je dobrý si sáhnout do svědomí a říct si, jestli ty vole to chcete něco takový dlouho, jako ještě do dalších let, a jestli ne, tak prostě proti ním pojďte bojovat. Jak? No tak asi úplně jednoduše, když něco zjistíš, tak ty vole o tom někomu řekni. Ale nemá smysl o tom ani říct, jako policajtům hnedka, který většinou na tyhle lidi nepřijdou, protože ty lidi jsou dost, jsou to psychopati a jsou docela dost chytří. A rozumějí počítačovým technologiím, takže pravděpodobně ví nebo tuší, že bys mohla se o ně zajímat a že zná něco, co přišla. Tak to, tak. Že jako by se jich to mohlo dotknout. Já třeba absolutně nepobírám holku, která se jmenuje Klára Schizofrenia.
Já chápu, ona ohnula svůj intelekt tím způsobem, aby měla diváky a sledovanost. To je česká holka, která byla zavřená v několika ústavech, protože mluvila o svých problémech a netajila je a říkala je na férovku tak, jak cítila, že jsou ty problémy a že ty vize, který ty vole měla, že to je paranoia, nebo že to je halucinace. No, jenže tady je taková pravda, že ona mluvila třeba o hodně špatných lidech, který viděla a myslela se, že to je halucinace, nebo se doteď myslí, že to je halucinace. A ona to přitom žádná halucinace nebyla, protože ti lidé prostě jsou hrozní. Oni jsou schopní dát si na sebe i místo prostě ksichtu nějakou masku, když to tak jako shrnu. Si jako rozumíte, kam tě mířím, anebo ty vole, prostě jako napadá mě třeba taková hororová postava, ty vole, ohledně toho, jak on se jmenuje vůbec, ty vole, já nevím. Já nevím, jako já jsem viděl i Ilumináty naživo. Takže tak. Viděl jsem Ilumináta blízko, jako nedaleko od sebe. Tuším, že to byl buď to můj mrtvý otec, který prostě je Iluminát Fenin, anebo prostě to byl Azgul, což je nejvrchnější Iluminát. Velitel Iluminátu, král. Chápeš? A prostě nemyslím si o sobě, že to byla halucinace a prostě ty vole, mám piči. To si o tom kdo myslí. Ale prostě věř nebo nevěř, tohle to je prostě základní věc, o který jsem se s váma chtěl bavit. Že existují prostě i až stvoření a prostě, kteří nejsou primitivní, ale jsou velice inteligentní a prostě nejsou to relativní tvůrci, relativističtí, kteří by seděli u počítače jako já, odsaď hejbali světem tím, že pomáhají právě třeba Muskoj nebo Google, nebo YouTube, ty vole, nebo Google, YouTube, to je stejný, já vím, už jsem to zmínil předtím a nezmínil jsem, že to je stejný. A nebo Facebooku třeba, že jo. Nebo i teďka Xiaomi, ty vole, předtím Samsungu. Prostě, ty vole, chápeš, to byly z Asie, tady jsou z Evropy a z Ameriky, třeba ještě tam můžem plácnout. Ty vole, mě různý nahrávací společnosti, já nevím. Jo. Když ty vole, mě znal i ty vole Kellner, že jo, jmenuje se Kellner nebo Keller, já si to vždycky spletu, myslím, že Kellner. Já jsem se o něj nikdy nezajímal, myslím si, že jako je docela hodně velká škoda, že zemřel. A přímě řečeno, mně se moc nezdá, že by to bylo úplně bez zavinění cizí nějaký práce, mohlo to být. Samozřejmě přírodní vlivy nebo mechanická chyba, ale on byl hodně uvědomělý člověk, víš co. Takže když to tak shrneme, tak jako to smrdí jako všechno tady to. Zaviněním prostě dalších jako lidí, že jako mě to mrzí, že prostě třeba takovýhle lidi jednoduše a prostě jako lehce zahynuli, když prostě mohli být tady s náma a mohli pomáhat ku dobru, že jo. Protože i kdyby ten člověk, třeba jako Petr Kellner, nebyl celou dobu po celé svého života do úplně ten dobrý, ten nejlepší, jako ve slova dobro, tak určitě tím, co nalezl a co přišel, tak musel se stát dobrým. A oni věděli prostě všichni, že by dobrý a lepší a nejlepší ještě by byl dál, že jo. To je celý, chápeš. Že tady ty lidi pak bývají prostě nepohodlný, no. A systémově prostě
jak jsem říkal, že ještě abychom se teda zpátky vrátili, protože s váma se snažím pracovat trošku telepatickou psychologií, řekněme, která vede k telekinezi. Já se zavřu okno jenom, jo. Já si tady pravidelně zavírám vždycky okno, protože nechci, aby mě moc slyšeli a poslouchali lidi, za což bych se chtěl ospravedlnit, protože prostě jako já fakt špatný nejsem, ty vole, já nic špatného nedělám, víš co. Jako může se to někomu zdát, že třeba já nevím, mám ty vole, že furt seru peníze ty vole do Sazky třeba například, nebo já nevím, nebo dělám něco takového, ty vole, co jako je. Ale ty vole, nefetuju, občas si zahulím trávu, jako mrtě málo. Furt kouřím cigarety, to je pravda, piju kafe a málo piju alkohol, takže ty vole, mi tak můžou lidé vykouřit péro, víš to, ty vole. Teď jsem se ještě nedávno, jsem se ty vole, nechci se o tom bavit. Prostě to je takový to v pohodě, nějak bych to nehrotil. Pojďme dále. Co mě tady ještě dál sere, tady zase aktivní naše kočka. Pojď, chvilku. Pojď, neskákej na mě. Pojď, dělej. Dělej, nebo zavřu. Pojď. No. Běž. No. Ale to mi dělá furt, že jo, hrozně náročná kočka, běž. Hrozně náročná kočka vůbec na celkový jako sledování ty vole a aktivitu. A tak no. Ale se úplně bavit tak nechtěl a pojďme se bavit ještě o nějakých takových těch záležitostech, které jsou méně příjemné. Prakticky by mohlo být méně příjemné to, že uslyšíte na tom videjku nějaký hluk, což je z mého počítače. A ten tam asi budeme muset nechat, protože tyhle ten neodstraním nějak. A tak. Já tady nad sebou, když se přibýváš, tak ty vole, mám tam prostě nějaký dvě fotky, ty vole, a teknářský prostě symbol. A taky z nějakého jiného, jako toho. A pojďme se bavit třeba o tom, že ty vole, člověk by byl schopný položit život za svoji rodinu. A byl by schopný položit život ty vole za svoje nejbližší ty vole, nebo za svoje vlastní ideály, víš co. A to jsem já, to jsem přesně ten typ člověka, kterým jsem já. A ty vole, vím, že prostě ty vole kam jít a kam nejít, ty vole. Doufám, že jako neposeru něco verbálně natolik, abych něco mě to nějak vymstilo. Ale ty vole, vlastně tohle hledisko jsem chtěl zmínit dlouhodobě a říct ho nahlas, že jsme tady lidi v Evropě, kteří by položili život za svoji rodinu. Že nejsme prostě takový samotáři, ty vole, a tak dále, jo. Takže to jsem chtěl říct. Takže jsem chtěl se s tím jako nějak vyrovnat. Ráno jsem jedný slečně říkal, že je v autistickém spektru, ty vole, no jak jsem to myslel, že jo. Takže dejme tomu prostě jako, že je hodně samotná ve svém uvažování a myslí si, že její uvažování je to nejlepší na světě a takhle, no tak ty vole, nebo ani nemusíš si myslet, že je nejlepší na světě, ale cítí se hrozně osamocená ve svém vlastním prožitku. No, tak to je jednoduchý, ty pustíš prostě k sobě nějaký lidi a necháš třeba na sebe aspoň decentně šláhnout nebo tak něco a uděláš si s tím prostě vlastní s tom systém, abys nebyla v autistickém spektru
ale abys byla prostě v sebevědomém spektru, který je, že potřebuješ mít feedback, zpětnou reakci od lidí. To je asi takhle k tomu autistickému spektru. Je tady mrče dalších prostě věcí, o kterých jsem se chtěl i nechtěl bavit. Au. A ty vole, to je jedno, to neřeš. A pak tady jsou další prostě věci, který ty vole, na kterých mi docela záleží. Jako, a to je prostě furt pravda. Já tady teďka nemyslím tu vědeckou pravdu, která je samozřejmě důležitá, že možná žijem v nějaký virtuální jako struktuře, kde někteří z nás nebo většina z nás, těžko říct, jak to vlastně je, mají svého někde prostě ještě třeba kamaráda, který je k ním připojený, ty vole z vesmíru. Ale zároveň jsem chtěl říct, že jako můžeme tomu říkat třeba anděl strážný. Já když třeba se opřu o ty vole, o religionistiku, tak bych tady mohl mluvit o religionistice a všichni byste jenom kejvali, ale když už se bavíme o vědě, že máme ty vole tady čtvrtý druh, co jsou UFO, a že jsem s nima neustále ve spojení třeba, tak to už vám připadá méně uvěřitelný. Ale kdybych říkal anděl strážný, tak to vám přijde uvěřitelný, jako jo. Ale když říkám čtvrtý druh, Ilumináti například, nebo Asgardi, tak ty jo, vám to připadá neuvěřitelný, tak jako kde to jsme, ty jo, jako kde to jste, respektive vy. Proto zase jdeme k uvědomělým lidem, kteří tady teda jsou připojení a nedá se s nima nic dělat momentálně, aspoň z mojí úrovně. A já bych jim chtěl utíct, chtěl bych jim utíct prostě do časoprostoru. Jsou tady lidé, když budeš číst mezi řádky, anebo budeš dobře poslouchat jejich text, tak zmiňují čas už v naprosto jiné konstituci a ty vole, je potřeba restrukturalizovat celkový pojem o času a časoprostoru. OK, existuje časoprostor, do kterého se dá vstupovat, jsou na to nějaké možnosti, jak to dělat. A prostě já je nevím, proto o nich mluvím. Chci to vědět a chci to dělat. Takže tak, prostě, co jako, prostě ty lidi, kteří cestují časem, jsou mnohdy docela hodně špatní. A já potřebuju, aby tady bylo víc těch dobrých prostě, takže se mnou prostě nehádejte, já si tam tady to video upnu a to video tam bude viset, bude mít shlínutí a když to dobře půjde, tak bude mít těch shlínutí ještě víc a víc a víc. Ale bude jich mít stále málo, dokud třeba se k tomu nedostane nějaká reklama nebo tak, takže tohle video bude mít třeba se díváš v době, kdy má tohle video 100 shlínutí. Takže není zbytečný, že jsem ho udělal, no není, protože ty vole, člověk, který je mluvič, jako jsem já v tuhle chvíli, mluvič, tak říkám svoji vůli, rozumíš? A prostě je to tak správně, že jsem se tady vykecal do toho videa, který uvidí jenom pár z vás a budete ho třeba i hejtovat, ale já prostě jsou určitý věci, které chci a tak to bude, protože jsem zvyklý na to, že co chci, to mám. A nemám s tím nějaký problém, nemám nějaký extra vysoký prostě hodnocení a takhle toho, co chci,
jsou prostě věci, které chci. Dneska to téma je takový pochmurnější, takový děsivější a takový, řekněme, depresivnější. A já bych řekl, že je to skvělý, že prostě můžeme se vypovídat na tyhle sociální sítě, ať už jsme kde jsme, tak pro některé z nás lidi jsme v ráji na zemi, ty vole, a ten ráj musí být prostě zachovaný a musí být takový, jaký je pro ty lidi, kteří v tom ráji jsou. Že soustava nyní a soustava soucna jest, co jest nyní, to jest správně třeba. Takže já už jako já v ráji jsem, protože si ho uchovávám a jsou lidi, kteří mi pomáhají v tom ráji, ale zároveň oni prochází dost hrozné situace, abych já v tom ráji mohl být. Proto je do jisté míry toleruju, že jsou třeba neetičtí hackři a že dělají věci správně. Abych já mohl být v pohodě a mít se dobře, být v teple doma a být u počítače a moc nahrávat takovýhle nějaký video, kde i můžu i trošku je zlobit, že je nadávám, tak kámo, oni musí procházet někdy dost hrozný situace. Proto tady nepadne ani prostě už nikdy ty vole žádný jejich jméno, prostě špatný třeba, ani prostě se do toho nechci nějak zabředávat. Protože já jsem rád tam, kde jsem a ty vole, je to tak, že je to tak, jak to je prostě. Tak to je. To se mi líbí, co mi dneska začalo líbit. Tak to je, no, udržme to pro ty lidi, kteří tady jsou dobří a kteří tady jsou správně, protože se dostali na moc hezkou planetu, která je moc hezká. Nevím, proč ji devastujeme a proč tady jsou věci, které prostě devastují tu zem. Nechápu to jako z pohledu svojí logiky a z pohledu svýho intelektu, to fakt nechápu, ty vole, a prostě raz, dva, není dobrá každá pařba, jak se říká, jo, není dobrý, ty vole, dělat prostě věci, které jsou nějaký jako špatný, jednoduchý rovnice. A já už asi pravděpodobně nemám úplně o čem mluvit, protože jsem vyčerpal nějak jako všechno to povídatelný o tom, co jsem chtěl. A takže já vám jdu nahrát tohle video na YouTube kanál můj. A budu se těšit, až s váma strávím, tyjo, někdy na nějaký akce z čas, kde prostě kde skutečnost bude tak jako dobrá i přesto, že se tam budou dít nějaký prostě nekalosti, jo, tak no. Takže ještě nakonec bych rozebral a tak no, což znamená a tak ne, útok ne, chápeš? Já neříkám, že prostě úplně nejjednodušší schéma, šablona by byla, jestli má někdo nějaký problém, chce třeba obsadit Ameriku, ty vole, nebo chce obsadit Čínu, ty vole, Japonsko, nebo chce obsadit třeba, já nevím, Českou republiku. Tak se tady vyvolí pár lidí z každého toho jmenovaného státu a budou si to jednoznačně rozdat. V boji muž proti muži, jo, rozumíš, ale ne do toho tahat celý ten stát, všechny ty lidi, ty miliardy lidí, ty 100 miliony lidí, prostě do konfliktu ne. Takže a tak no. Tak ne.
To je to, k čemu jsem dospěl prostě v průběhu svého putování a je to úplně jednoduchý. Vyvolte si lidi, my si vyvolíme lidi a uvidíte, že když třeba taková nějaký vztah, který je opožděný z mého hlediska, říkám vám to jako česká, jako zástupce České republiky, jak jste opožděný tím, že jste špatný, tak to je pro mě opoždění, že jste někde úplně v prdeli. Prostě opozdilci. Hotovo, vyřešeno, výsledek jasný. No, takže jestli to, tak hotovo, čau. Tak čau.